Dobře, takže dobrý den, dámy a pánové. Já vás tady vítám na naší další přednášce. Omlouvám se trošku za komplikace, že vysíláme na jiné adrese, než jsme původně avizovali. Domluvili jsme se s panem přednášejícím, že to takhle bude asi lepší, takže snad to pro vás nebude žádný velký problém. A ještě než se pustíme do dnešní přednášky, tak mi dovolte jenom stručnou pozvánku na příští týden, kdy budeme mít přednášku v úterý s Davidem Šmorancerem z Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy. David Šmorancer už u nás jednou mluvil na téma supravodivosti a tentokrát budeme si povídat o tom, k čemu se může hodit kapalné helium. Takže tolik tady k příští přednášce. A dneska tady máme vzácného hosta až toho času, až na Papui Nové Gvineji. Je jim tropický biolog Vojtěch Novotný, taky mimo jiné autor knihy Papuanské polopravdy. A já jsem velmi rád, že přijal naše pozvání na dnešní přednášku. Dneska bychom si měli povědět něco o kmenové medicíně a vůbec o nových výzkumech právě na Papui Nové Gvineji. Takže ještě jednou moc děkuji, že jste na nás udělal čas a dovolte, abych vám předal slovo. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání do pátečníku a hlásím se, jak již bylo řečeno, z Papui Nové Gvineje. Pokud by naše spojení začalo nějakým způsobem být problematické, tak mi prosím z režie dejte vědět a něco s tím uděláme. Já bych tedy zahájil nejprve na sdílením přednášky. Tak, teď byste měli vidět první obrázek, který předpokládám zcela zbytečně ukazuje, kde je ostrov Nová Guinea a možná méně zbytečně město Madang na Papui Nové Guineji, což je nezávislý stát na východní polovině ostrova, ze kterého se hlásím. Sedím konkrétně na naší terénní stanici na severním pobřeží Bismarckova moře. Tady vidíte označená šipkou a toto je stanice, ze které vysíláme. Tak a teď již k tématu přednášky. Papua Nová Guinea, kmenové jazyky, kmenová biologie a kmenová medicína. Omlouvám se, část obrázku bude v angličtině, ale všechno vysvětlím i pro ty, kteří tímto jazykem nevládnou. Čili začneme trochu tématem jazykovým a potom se přesuneme k těm etnobiologickým a medicínským tématům. Toto je speciálně vybrané gymnázium v druhém největším městě Papui Nové Guineji, Lae. A je to součást řady škol, ve kterém jsme dělali náš výzkum, o kterém ještě budu hovořit. A v tomto konkrétním případě toto je vybráno jako naprostý extrém, abych ilustroval, jak se na to má Papua Nová Guinea jazykově. Je to skutečně škola jako žádná jiná, protože z 381 studentů, kteří jsou v maturitním a předmaturitním ročníku, dohromady tito studenti vládnou 126 domorodými jazyky. S tím, že se jedná o jazyky skutečně rozdílné, navzájem se nedomluví, to znamená, že pokud bychom náhodně vybrali z této množiny studentů dva, tak naděje, že se domluví svým domorodým jazykem, bude pouze 2%. Samozřejmě celá výuka probíhá v angličtině a o přestávkách se studenti baví v pidgin angličtině, což je kreolský jazyk, kterým se domlouvají vesničané v běžném životě
protože mají stejný problém jako studenti této školy. Čili pokud se sejdou někde ve větším počtu, například v městě na tržišti, tak se prostě nedomluví. Tato extrémní situace funguje i celostátně. Ostrov Nová Guinea má zhruba 11 milionů obyvatel a ti hovoří tisíci jazyky. Skutečně není to jenom metafora, je to opravdu počet tisíc jazyků plus minus. To znamená, že 0,15% světové populace je vlastně stonásobně jazykově rozmanitější, než by se čekalo, protože obsáhne 15% celosvětového počtu jazyků. Já se budu zabývat vesměs pouze Papuou Novou Guineou a tady máte pro srovnání přemístěnou do evropského kontextu pro geografickou velikost, takže vidíte, že je zhruba velikosti Beneluxu, Německa, Rakouska, Česka a Slovenska dohromady. Přitom má 9 milionů obyvatel, čili zhruba srovnatelná s Českou republikou. No, tento extrém novogvinejský z hlediska jazykové diverzity je součástí širšího tropického maxima, čili je zajímavé, že jazyky se chovají podobně jako biologická diverzita, nicméně ty mimoafrické jazyky jsou všechny 100 000 let staré a méně, zatímco druhová diverzita je typicky stará v řádu milionů let, takže jsou to dva úplně odlišné fenomény, ale prostě chovají se podobně. Nicméně i v rámci toho tropického maxima ta Nová Guinea je i na poměry tropů mimořádně jazykově rozmanitá. Tady máte nějakou statistiku k tomu. Typický novogvinejský jazyk, čili medián, má 1100 mluvčích a rozkládá se na ploše 500 čtverečních kilometrů nebo 540. S tím, že polovina všech jazyků má něco mezi 350 a 3000 mluvčími. Čili to, jak si dává do kontextu češtinu, kterou my zcela mylně považujeme za malý jazyk, ačkoliv patří mezi 2% největších jazyků a konkrétně z těch zhruba 7000 jazyků je hned 83. akorát za jazykem Zulu. No, ještě poslední ilustraci toho, jakým způsobem ty jazyky fungují v krajině novogvinejské, tak jelikož působím v Českých Budějovicích, tak je mi blízká Švejkova anabáze, provinční město Tábor zaměníme jiným provinčním městem Madang, u kterého tedy působíme, tak dostaneme anabázi do vnitrozemí, což údajně přesně odpovídá i tomu termínu anabáze, což by měl být pochod do vnitrozemí. No a kdyby Švejk tedy vyrazil z Madangu místo z Tábora, tak by během té anabáze prošel územím 14 různých jazyků, navzájem nesrozumitelných. A tyto jazyky mají pouze 16 000 mluvčích dohromady. To je samozřejmě zkušenost, kterou pokud by člověk chtěl zopakovat s podobnou anabází v Evropě, tak by musela být poměrně rozsáhlejší. No, tolik tedy úvodem k jazykům a teď se samozřejmě ptáme zcela zásadní otázka, proč tomu tak je, jak je možné, že teda Nová Guinea má tak extrémní jazykovou diverzitu. No, těch vysvětlení je několik a to by byla trošku jiná přednáška, ale zdaleka nejdůležitější je sociální dynamika. Nejsou to neprostupné hory, velké řeky, další geografické izolace, ale společenská izolace. V podstatě sociolog Dunbar přišel s takzvaným Dunbarovým číslem, které říká, že člověk zvládne víceméně 150 sociálních partnerů, tedy lidi, které dobře zná dostatečně na to, aby s nimi mohl spolupracovat nebo je jakýmsi způsobem manipulovat, ovládat. A jakmile se ten počet jeho kontaktů rozšiřuje výrazně na toto číslo, tak prostě už to jaksi kapacitně nezvládá. Nezvládá prostě sledovat, co se děje s každým jednotlivcem, jakým způsobem se vyvíjí jeho situace a tak dále. A
Na Nové Gvineji v té kmenové společnosti toto číslo vlastně určuje víceméně politickou velikost základní jednotky, a to je klan a kmeny, které se skládají typicky z několika klanů, jsou zase naopak jednotkou jazykovou. To znamená, že Nová Gvinea, prostě kmenová společnost na Nové Gvineji, si nevytvořila trvalé hierarchické struktury typu armády, státní byrokracie, policie a dalších, které vlastně jsou ty nástroje, které nám umožňují rozšířit náš vliv mimo ten okruh 150, protože pokud člověk ovládá 150 šéfů něčeho, no tak samozřejmě jeho vliv tím pádem roste. Ale to se na Nové Gvineji nikdy nestalo. Čili tam kdokoliv z kmene může jaksi vznést konkurenční pokus o vedení. Nejsou tam také žádné hereditární, žádné tedy dědičné mocenské struktury. To znamená, že opět vše je otevřeno. Kdokoliv se může vypracovat na vedoucího klanu, a v tom je ten problém. Ty klany se okamžitě fragmentují a potom často jsou nazatelské, čili izolace a tím pádem tendence k jazykové diverzifikaci. No, Novogvinejci jsou zároveň skutečně sociální experti. Řekl bych, že průměrná schopnost Novogvinejce, jak si zvládat tyto společenské vztahy, je výrazně vyšší než v Čechách. Já jsem si to uvědomil na příkladu svého současného doktoranda, Pagi Toko, který u mě studuje biologii, tak mi jednou svoji rodinnou situaci jaksi kvantifikoval. A teprve tehdy jsem si uvědomil, jak je odlišná od té české, protože on tedy pochází z rodiny, kde jeho otec zemřel brzo, takže byl vychováván otčímem a mezi tedy otcem, otčímem a matkou má 9 prarodičů, protože jeho otec měl 2 manželky, jeho dědeček z otcovy strany měl 2 manželky a z matčiny strany 3 manželky. Takže máme 9 prarodičů. No a při těch velkých novogvinejských rodinách to znamená, že momentálně má 35 tet a strýců a to znamená 137 bratranců. Což ještě stále na Nové Gvineji je vlastně blízká rodina bratranec. To znamená, že vlastně on si naplnil to své Dunbarovo číslo téměř už jenom bezprostřední rodinou, čili jistě jde jaksi i za něj, nicméně už jenom toto ukazuje, jaký prostě sociální management ten člověk musí neustále na Nové Gvineji provozovat. No, my jsme se trošku těmito situacemi, jak společenskými, tak jazykovými, zabývali s mým jiným doktorandem Alfredem Kikem, tady ho máte momentálně rovněž v Budějovicích, a ten už na svoji magisterskou studii udělal dotazníkovou akci právě na gymnáziích, proto jsem začal tím gymnáziem v Lej, a byla to poměrně rozsáhlá akce, tady nalevo vidíte vyplněné dotazníky od 6190 studentů, kteří hovořili 392 jazyky. Takže v podstatě Alfred na svoji magisterku a nyní teda na doktorskou práci zvládá 5% všech světových jazyků prostě tím, že trochu cestuje po Nové Gvineji. Ty výsledky jsme publikovali nedávno a já z nich vyberu zase jenom určitou podmnožinu. Toto je, jak ten výzkum probíhal. Studenti byli například testováni z toho, jak znají rostliny, znají ptáky a také jak znají svůj domorodý jazyk tím, že museli pojmenovat různé části těla. Tady vidíte studenty z Hagenu, kteří se sešli v polední přestávce k tomuto testu, a na tom obrázku zase vidíte studenty hovořící 37 různými jazyky. No, samozřejmě při každém výzkumu člověk narazí na nečekané problémy. To se stalo i nám.
My jsme totiž vlastně těch studentů testovali 8 tisíc, ale 2 tisíce jsme museli vyřadit zpětně, protože jsme za žádnou cenu nemohli zjistit, pro jaký jazyk ten dotazník vlastně vyplnili. Což vypadá docela absurdně. Pochopitelně ta otázka, jakým jazykem hovoří, tam byla. Byla tam dokonce i otázka, kde se narodili, v jaké vesnici. Prostě veškeré tyto informace tam byly. No nicméně problém je následující. Jazyky jsou klasifikovány, mají vlastní taxonomii, dokonce dvě paralelní taxonomie, databázi etnolog a databázi glotolog. Každý jazyk má svůj kód, číslo a tak dále. No samozřejmě ovšem, to jsou jména jazyků, kteří ti Novogvinejci nepoužívají a naprosto neznají. Prostě to je něco, ten jejich jazyk se obvykle jmenuje jaksi v té vesnici, kde s ním hovoří úplně jinak. Konec konců my pracujeme už 10 let na ochraně přírody s vesnicí Vanang, tady máte na snímku téměř celou, a brali jsme za to, že hovoří jazykem Musák, dokonce oficiální tady jazyková mapa, tady vidíte v rámečku, to je oblast Musaku, kam ten Vanang zapadá, no a před pár lety tam přišel poprvé lingvista, chvíli tam něco si zkoumal a potom vyšel 2016, vyšel článek, ve kterém jazyk té vesnice Vanangu klasifikuje jako zcela nový jazyk Magi, ale to je samozřejmě jméno, které mu dal a v té vesnici jde život dál a prostě to, že mluvím jazykem Magi, o tom vůbec nevědí. To též platí pro ostatní studenty, takže to byl jeden problém. No a druhý problém byl ten, že studenti těmi domorodými jazyky hovoří, ale nepíší. Prostě naprostá většina těch jazyků nemá žádnou literaturu a ani nějaké poznámky. Prostě lidé píší anglicky, píší to v pidgin, ale nikoli tím jazykem. Dokonce pro řadu z nich třeba ani není ortografie vyvinutá. Takže když ne teďka nutili, aby části těla napsali jaksi na papír, no tak vzniklo například to, že jazyk Melpa v těch našich dotaznících studenti vytvořili 96 různých způsobů, jak hláskovat slovo oko. Takže samozřejmě sjednocování různého spellingu bylo rovněž značný problém. No jinak tyhle ty testy nám také poskytly určitý vhled i do toho, jak vlastně vypadají takový středoškolský studenti na Papuji. Hodně jiní než ti čeští. Například už dostat se na střední školu na Nové Gvineji je vlastně velký úspěch a pokud se dostanete k maturitě, tak to znamená, že vaše vzdělání je vyšší než 60% matek těch studentů, 60% otců těch studentů a dokonce 80% jejich matek. Dokonce tam byli studenti, jejichž oba dva rodiče byli negramotní a oni se dostali na střední školu. Zároveň teda studenti měli v průměru 4,8 sourozence a pouze necelé 2% studentů byli jedináčci, takže jakékoliv psychologické problémy z toho, že je někdo jedináček, jsou jistě velmi vzácné. Zase teda asi někteří studenti mají psychologické problémy z toho, že mají těch sourozenců příliš. No a toto je demografie Papui Nové Guineji a České republiky s vyznačením věkové třídy těch studentů. Zase je vidět, že zatímco papuánští studenti mají jaksi celou věkovou strukturu před sebou otevřenou, prostě starší generace nepředstavují prakticky žádnou konkurenci, ale šlapají jim na paty další a další početnější ročníky. No tak samozřejmě v Čechách je situace úplně opačná, prostě na všech teplých místečkách už sedí zejména teda pozdní třicátníci a až teda po nás pozdní padesátníky a holt teda to ti studenti mají těžké. No, my jsme čekali, že generační pokles schopnosti hovořit těmi domorodými jazyky bude značný, ale i tak byl teda bohužel mnohem větší, než jsme očekávali. Tady je procento plynně hovořících rodičů, což nás naopak překvapilo, že bylo nad 95%, no a plynně hovořících studentů, což bylo někde okolo 50 až mírně přes 60%, takže velký mezigenerační pokles. No, jedním z hlavních faktorů byla urbanizace
A další faktor byly smíšené rodiny, čili jinými slovy, kdy otec a matka mluvili každý jiným domorodým jazykem, potom ty děti se nenaučily ani jeden typicky. A už takových jazyků, už takových rodin bylo 37% v tom našem vzorku. No ale když jsme se ptali studentů na škole, jakým jazykem hovoří jejich nejlepší kamarád, jako určitá anticipace toho, jak si budou vybírat partnery do budoucna, no tak už to bylo 65% nejlepších kamarádů hovořilo úplně jiným jazykem. Takže je možné předpokládat, že tohleto míchání bude se zintenzivňovat tím, jak si studenti nacházejí partnery právě na takových smíšených školách, jako jsem ukazoval na začátku ve městě Lej. Mimochodem, ten výběr těch nejlepších přátel je téměř nezávislý na jazyku. Pokud bychom studentům v těch gymnazijních třídách vybrali jejich nejlepší přítele náhodně, bez ohledu na jazyk, no tak by smíšených přátelství bylo pouze 77% ve srovnání s 65, které reálně existují. Takže ten rozdíl už není příliš velký. No, takže bych ukončil tuto první část takovým zamýšlením, jestli teda jazyky novogvinejské v té diverzitě, v jaké jsou, mají šanci na přežití, v podstatě nemají. Toto je kulturní festival, který probíhá do dneška, ale který byl zahájen, jeho tradice byla zahájena ještě v koloniálních dobách, kdy Australané na Vysočině zahájili takzvanou Goroka Show, čili kulturní festival, zhruba 10 let po prvním kontaktu těch lidí s civilizací, s jakýmkoliv externím vlivem. A ukázalo se to jako úžasný úspěch přímo u Novogvinejců. Prostě to není jaksi turistická atrakce, nebo je to turistická atrakce, ale hlavně je to jaksi vnitřně hnaná jaksi zábava podívat se, jak jsou jiné kultury, jakým způsobem fungují a jakým způsobem tedy mají ornamenty a tak dále. Nicméně ty kultury se tímto úžasným způsobem diversifikovaly právě proto, že spolu nemohli být v kontaktu. Už vlastně to, že Novogvinejci cestují z jednoho konce země na druhý, to je ten hlavní důvod, proč teda ty jazyky nemají v zásadě praktickou perspektivu. Samozřejmě některé z nich se udrží čistě z důvodu kulturní snahy a už takové snahy i vidíme, ale to bohužel nebude 100% všech jazyků. My jsme se těch studentů i ptali, jestli budou učit své děti domorodý jazyk nebo ne. Ta kultura je stále ještě živá. Tady vidíte například promoci nového lékaře s jeho hrdým tatínkem. Nicméně asi třetina studentů řekla, že děti učit nebudou, protože už to sami nedokáží, protože tím jazykem tak dobře nehovoří. No, nicméně ti, kteří jazykem hovořili, v naprosté většině slibovali, že ano, že budou děti učit, ale naprosté minimum proto, že je to z nějakého způsobu pragmatické. Tady vidíte světle žlutá část, to jsou vysloveně kulturní pohnutky. Prostě budou učit děti jazyk, protože to je součást jejich kultury, nikoli proto, že by jim to bylo k užitku, že by se tím třeba i domluvili. No, a teď tedy, co se s tím jazykem dělá? Prostě jedna věc, která mě zajímá jako biologa, je klasifikace jaksi přírodní situace okolo. Tady vidíte 483 různých jmen pro nelétavého charismatického ptáka kasuára v 483 různých jazycích. No, my jsme se těch studentů v našem výzkumu také ptali, my jsme testovali z toho, jak znají použití tradičních rostlin. A ti studenti, kteří to zvládli, to je ten levý sloupec, a napsali 10 rostlin ve svém domorodém jazyce a k čemu se používají, no tak tady vidíte strukturu toho použití. Dominuje tedy medicínské použití, to je zelená, potom část studentů nespecifikovala další speciální použití a potom druhá největší konkrétní kategorie je kouzelnictví, prostě magie. Potom teprve jsou to stavební materiály a potraviny zhruba na stejné úrovni a nakonec jsou to ornamenty. Všechny ty ozdoby těla, ozdoby příbytku a tak dále. No, zatímco ta část studentů,
která nezvládla použití jazyků v domorodém jazyce a pouze použila pidgin angličtinu, tak tam teda ta diverzita poklesla a zcela dominuje medicínské použití, což nakonec by nebylo úplně špatné. Nicméně ti studenti opakují prakticky neustále 10 velmi profláknutých známých rostlin, místo aby tedy každý z nich ukazoval nějaké speciální znalosti. A jsou to ještě k tomu rostliny většinou cizokrajné. Tady vidíte prostě aloe vera, papája, citrusy, prostě jsou to zcela triviální rostliny, ta znalost rostlin domorodá totálně skolabuje, když ten student nedokáže hovořit domorodým jazykem. No a my jsme je také zkoušeli z ptáků podle obrázků a i tam to dopadlo tristně. Necelá polovina studentů dokáže pojmenovat domorodným jazykem kasuára, kterého samozřejmě pozná každý, ale už to klesá potom i na případě rajek, na to, že teda na méně zajímavé druhy. Nicméně jsou tam zajímavé společenské korelace. Například studenti také specifikovali, jak dobře umí zacházet s počítačem. Čím lépe umíte zacházet s počítačem, tím méně ptáků rozpoznáte. Totéž platí negativní vztah se vzděláním rodičů. Jakmile jsou vaši rodiči vysokoškoláci, tak v podstatě nepoznáte žádné ptáky. Což možná by bylo v Čechách trošku i naopak. No, další třeba závislost je otázka toho, jak se studenti považují za dobré nebo špatné lovce. To je zase klasické, prostě lov má velkou prestiž, ale ta prestiž poklesá a je vidět, že zejména u těch vzdělaných studentů už jaksi lov není to, co to bývalo. Známky studentů z angličtiny jsou negativně korelovány s jejich schopností být dobrým lovcem. Takže ten, kdo téměř propadá z angličtiny, má tedy 4, tak je velmi dobrým lovcem téměř ze čtvrtiny, zatímco premianti prakticky premiantují asi 5% dobrých lovců. Můžete si říct, dobře, no tak to je nejspíš způsobeno tím, že holčičky neloví a zároveň jsou lepší na jazyky než kluci. To je samozřejmě pravda, obojí platí, pochopitelně chlapci se prohlašují za lovce častěji než dívky a mají teda horší znalosti angličtiny, ale podíváme-li se pouze na chlapce, tak to platí nadále. Je rozdíl mezi těmi, co vyrostli na vesnici a ve městě. Ale zase to nevysvětluje výsledek úplně. Podíváme-li se i na čistě jenom chlapce, zvlášť z vesnic a zvlášť z měst, v obou případech je tam korelace s tím, jaké mají známky z angličtiny a jaké jsou to lovci nebo nejsou. No, ty opravdové znalosti, jaksi předků novogvinejských o přírodě, byly velmi pozoruhodné. Tady je jedna z klasických spoluprací mezi novozélandským antropologem Ralphem Bulmerem, který, když přišel dělat svůj doktorát na Novou Gvineu, tak zakotvil v jedné odlehlé vesnici Kalám a tam byl obzvlášť talentovaný teenager, tady ho máte na snímku, Sae Maineb, se kterým zahájil spolupráci, která se stala potom opravdu slavná, protože on nejenom, že měl dobré znalosti ptáků a savců a rostlin, ale zároveň prostě jaksi snahu jí sdělit mnohem detailněji než jeho soukmenovci. Takže nakonec tedy až během let Sae Maineb byl honorárním doktorem Univerzity Papuy Nové Gvineji, společně s Bulmerem pracovali na knize Birds of my Kalam Country, čili ptáci mého kalamského kraje, která je nejenom dvojjazyčná, ale kde zároveň ten Sae ji tedy nebyl pouze informantem, který potom jak si dodá materiál k sepsání knihy, ale na té knize se přímo podílel.
Mimochodem, PsyMineApp, já jsem ho ještě zažil, jedna z mých prvních cest do terénu na Novou Gvineu, tady mě vidíte v roce 1995 jako čerstvě přišečího na Novou Gvineu, tak byla právě do jeho vesnice. No nicméně ten sájem v té knize ptácího Kalamského kraje, jednak se tam ukazuje, jak kalamská taxonomie výborně sedí v naprosté většině na taxonomii ornitologů. Pouze asi 8 druhů z toho celkového počtu zhruba 150 prostě nesedělo z nějakých důvodů na biologickou realitu. Nicméně, jak kalámové třídí ptáky, vůbec nepřipomíná tu filogenetickou taxonomii, kterou známe my. Nám to připadá logické, že prostě jak ptáci vypadají podobně, tak je dáme dohromady, pak zjistíme, že zřejmě to má i filogenetický podklad. Nikoliv ta kalámové, ty třídí ptáky do hlavních skupin, ptáci, do níž se reinkarnují duše mužů, další skupina duše žen, ptáci, kteří navštěvují stromy v květu, ptáci, kteří se živí plody druhu Pipturus, ptáci, kteří políkají kamínky, ptáci, kteří jsou uprostřed stromové vrstvy v lese, ptáci, co žijí na zemi, v otevřené nelesní krajině, kteří vysedávají na izolovaných stromech, kteří neustále létají, kteří létají nad vodou, kteří létají v noci, ptáci, kteří vyzvrací všechno, co snědí, což jsou netopíři, a je to dáno tím, že tedy visí vzhůru nohama. Ptáci, jejíž výskyt ukazuje na nástup suché sezóny, ptáci, jaksi cizinci z teplých nížin, žlutí a červené rajky, dravci a kasoár jako speciální kategorie. Takže je to taková zvláštní směs prostě mýtické, ekologické a morfologické klasifikace. No, stejně tak rostliny, jejich znalost je značná, zejména teda starší generace, tady je vidět určitý pokus o jejich zaznamenání. Toto je kolegyně Hanna Sarvasi, která zase jako doktorantka strávila rok v této vesnici, té vesnice Tovet v horách Saruvaget, a jednak teda vytvořili knihu asi 450 druhů rostlin a jejich použití v jazyce Nungon, který ta Hanna Sarvasi je zřejmě jediný cizinec, jediný člověk mimo Novou Gvineu, který s ním mluví plynule. A nastartovala prostě vesnický projekt. Tady to jsou vlastně její zaměstnanci ve vesnici, kteří ten jazyk Nungo mají jako rodný jazyk a kteří pokračují v té inventarizaci. Tam v podstatě na té Nové Gvineji chybí tyto jaksi domácí aktivity, které vlastně nejsou nějak spontánní. Lidé by mohli zaznamenávat ty stovky rostlinných použití v 8 z těch jazycích Papuji Nové Gvineje, ale prostě nevzniklo to jako tradice a je tedy to třeba nějakým způsobem nastartovat, což považuji za jaksi důležité. To je mimochodem vesnice, kde pracujeme i my jako ekologové, a tady vidíte určité praktické použití rostlin pro ornamentální účely. No, existuje i databáze tradičního použití rostlin na Nové Gvineji a obsahuje téměř 20 000 jednotlivých užití rostlin, čili konkrétní druh rostliny je použit k určitému účelu, a zahrnuje teda 217 jazykových skupin. Co by se mohlo zdát impresivní, ale zaprvé teda jenom 2,5% všech jazykových skupin má více než 100 záznamů ze svého jazyka, čili nějak jaksi rozumný počet. A hlavně dobré etnobotanické práce, například to, co jsme viděli na předchozím obrázku, nebo další opět ze sám MyNAPem, doktorant Ralfa Bulmera s ním udělal rostliny, a
mají zhruba 500 druhů rostlin. To tak zhruba odpovídá jaksi detailní studii, což ale znamená, že jestliže na ostrově Nová Guinea je zhruba 1000 jazyků, každý z nich používá 500 druhů rostlin, no tak máme zhruba 500 000 použití rostlin a z nich pouze 20 000 v databázi. Takže dokumentovaný je naprosto nepatrný výsek reality, která se velmi rychle ztrácí. No, nicméně zároveň je dobré si říci, že třeba to medicínské použití rostlin je v naprosté většině neúčinné. A to může vést jaksi řadu lidí na západě, v Evropě, ve Spojených státech, kteří si idealizují jaksi moudrost pralesů. To je může docela překvapit, ale je to velmi nápadné. My jsme měli například biologický projekt přes 500 kilometrů souvislého tropického lesa. Tady máte mapu Severní Nové Guineje s vesnicemi, kde jsme zkoumali primárně hmyz. Ale nemohli jsme si nevšimnout i toho, jak ty rostliny, ze kterých ten hmyz sbíráme, jsou používány různým způsobem v každé vesnici. Tohle je velká nížina, čili ty druhy rostlin tam jsou víceméně totožné. A zatímco třeba Gnetum gnemon, tady ho vidíte, je ve všech těch vesnicích používán k výrobě tašky, tak další druhy rostlin, například tady příklad Melanolepis multiglandulosa, jsou používány na velmi odlišné medicínské účely v každé z té vesnice. Prostě někde ho používají proti hadím uštknutí, což už celkem naznačuje, že to nebude fungovat. On to funguje psychologicky, ale nikoli medicínsky, ale potom v jiných vesnicích zase ho používají na cokoliv jiného. Samozřejmě mechanické vlastnosti líka stromů se nechá otestovat velmi snadno a tím pádem ty vesničani nezávisle na sobě prostě konvergují na optimální řešení v rámci těch stromů, co tam mají. Totéž ale neplatí pro medicínské použití. Za prvé, jak jsme si řekli, každý jazyk je zhruba 1000 mluvčích, takže malá replikace, zejména pro vzácnější nemoci. Za druhé, šaman, který léčí typicky na novogvinejské vesnici, má větší placebo efekt než typický lékař v Evropě. Takže další komplikace. No a nakonec, jak už jsme řekli, ty jazyky nemají psanou formu, takže vše se traduje, čili cokoliv jedna generace objeví, musí se zachovat po všechny následující generace či pouze ústním přenosem. No, nedávno, minulý rok, také vyšla práce, která ukazuje, kolikrát je daná kombinace rostlinná a nemoc, na kterou se používá, kolikrát je nalezitelná v různých jazycích, zase s používáním té nedokonalé, nekompletní databáze. No a ukázalo se, že 84% konkrétních použití, tedy rostlina A se používá na nemoc X, se vyskytuje pouze jednou jedinkrát, to znamená v jednom jazyce. No, to sice ty autoři představovali jako prostě unikátní znalost a unikátní kulturní dědictví, což je sice pravda, ale zároveň to nepřímo ukazuje na medicínskou nesmyslnost, protože samozřejmě, pokud existuje medicínská věda, no tak pokud je věda provozována nezávisle různými společnostmi, no tak by měly tedy jejich výsledky konvergovat na nějaký jaksi společnou realitu. To se ovšem právě v tomto tradičním používání rostlin neděje. No, můžeme si to ukázat, jak tady to interpretovat na tento obrázku. Tady máte tedy dvě vesnice. A předpokládejme, že mají stejné nemoci. Ještě bychom také mohli mít předpoklad, že v každé vesnici jsou částečně nemoci jiné, ale nebudeme to komplikovat. Řekněme tedy, že každá vesnice má stejné nemoci a nicméně má částečně jiný soubor rostlin. Potom Toto jsou příklady použití konkrétní rostlin na konkrétní nemoc, které se liší mezi dvěma vesnicemi prostě proto, že mají rozdílnou floru. Nicméně použití, které se týkají stejných rostlin a stejných nemocí, ale ty použití nejsou totožná. Čili to už je kulturní rozdíl. A pak tedy máme spojení, máme určité použití rostlin, které jsou mezi těmi dvěmi jazyky totožná. No, čili
ten kulturní rozdíl, čili ta chyba vlastně, něco, co by jako nemělo být, tak ta je ve 42% používání rostlin. Biologické důvody, čili různé rostliny, to má v dalších 42% a pouze 16% je tedy konzistentní použití mezi jazyky. No, ono to vlastně není úplně překvapivé, protože při 11 z těch lidech, to jsou těch 11 lidí, kteří hovoří daným jazykem, to je skupina, která musí opečovávat celou tuto kulturní, medicínskou, rostlinnou, ptačí znalost. Čili představte si české sídliště, tak pokud bydlíte v jednom z těch paneláků, tak musíte pečovat o veškeré medicínské znalosti a používání léčivek společně se sousedy ohraničenými stejnou barvou. Mám jisté pochybnosti, jak by byl tedy bylinář této populace detailní. No, další problém je v tom, že my samozřejmě pokud jdeme na Google Scholar, tak tam máme titulek, že stojíme na ramenech gigantů, což je tedy prohlášení, které se přičiňuje Newtonovi. No nicméně je možné říci, že tyhle ty kmeny s čistě ústním přenosem informace vlastně stojí na ramenech trpaslíků. Protože ta nejhloupější generace, která postrácela výsledky předchozích 50 generací, no tak ta určuje vlastně, to je to úzké hrdlo, to je ten bottleneck, která určuje tu informaci, která se zachová. A samozřejmě můžete si být jistí, že pokud máte 1100 mluvčích nějakého jazyka, no tak dříve nebo později nastane generace, ve které prostě žádný genius se nenarodí. Tak, teď jsem trošku teda jaksi nasazoval na ten proces toho ústního předávání informace, tak já bych to chtěl teďka trošku zvrátit. Přece jenom při všech těch podmínkách to tradiční tradování informace je výrazně lepší, než by bylo na tom českém sídlišti. Tady bych uvedl jeden příklad. My máme na Nové Guineji jeden hodně bizarní ostrov, takzvaný Long Island, tady ho máte, není daleko od naší základny a vypadá tímto způsobem. Je to takový prstýnek, protože uprostřed toho ostrova je několika kilometrové sladkovodní jezero, Lake Wisdom, a je to vlastně skolabovaná kaldera, je to skolabovaná obrovská kaldera vulkánu. To jezero je 170 metrů hluboké a uprostřed něj se vynořuje od 50. let minulého století malý vulkanický ostrůvek, který je občas aktivní. No, ono se ukázalo totiž geologickými výzkumy, že někdy okolo roku 1650 až 70 došlo k obrovské explozi, během které ta kaldera skolabovala a bylo tedy do obzduší vymrštěno 10 kubických kilometrů popílku, což teda činí tuto explozi mnohem větší, než třeba známá exploze Krakatau, a je to jedna teda z 10 největších globálních sopečných erupcí za posledních 500 let. A to se zjistilo, nebyli k tomu svědci jiní než domorodci, takže v podstatě bylo to v době časných koloniálních výbojů, nicméně nejbližší návštěva byla Williamem Dampierem, který se tam dostal v roce 1699, prostě obeplul severní pobřeží Nové Guineje, a tady skutečně v jeho mapě je tenhle ten Long Island, který on pojmenoval, zaznamenán, a také nakreslil jeho profil, a tady vidíte ve srovnání moderní profil, čili je jasné, že přijel až po explozi, kdy už ta kaldera byla skolabovaná. No, nicméně geolog Richard Blanc si všiml, že vlastně na části Nové Guineji existují velmi konzistentní legendy o takzvaném Time Belong Darkness, čili období temna, a takové jiráskovské legendy, a v podstatě řada misionářů, antropologů a tak dále jich se sbírala téměř 100. A on je klasifikoval, zjistil, o čem se v nich povídá, a
Toto je vlastně lokalizace těch legend z mnoha různých jazyků, která je srovnaná jednak teda se spadem popílku aspoň 15 cm silným z té exploze v 17. století. A ten popílek je stále ještě samozřejmě nalezitelný teda geologicky. A zároveň z oblastí, kde tato erupce, to je ta modrá oblast, byla nejčerstvější velkou erupcí. No a ukázalo se, že vlastně to docela odpovídá rozšíření těch legend a navíc teda v těch legendách se buď to přímo nebo nepřímo mluví o tom, že padal teda písek nebo popel nebo prostě, že jaksi byl spad z nebe a často se nechá říct, jak tlustá vrstva teda napadla a modelováním té exploze se zjistilo, že v podstatě ty legendy jsou z velké části celkem realistické, včetně teda tady legend poblíž toho ostrova, kde toho napadalo opravdu hodně. A potom až teda na zhruba 5 legend, kde teda fantazie zcela zjevně ujela prostě naprosto do mnohametrových jaksi spadů prostě prášilovským způsobem. Ale jinak v zásadě jsou docela konzistentní. Potom také některé legendy to vidí jako katastrofu, prostě zničila se úroda, bylo několik dní tma a tak dále. No ale některé legendy to vidí spíš jako pozitivní, že potom nastal dobrá doba, dobré úrody a tak dále. No a to byly ty vzdálené lokality, tady zeleně, které vlastně, kde ten popírek spíš teda pohnojil než zničil plodin. Takže vlastně se ukázalo, že ten orální přenos vydržel 350 let prostě tradovat zajímavou událost. Jediná věc, kde selhal, je načasování. Většinou ty legendy mají nějaké časové údaje, prostě babička mé babičky vyprávila to a to, nebo zažila to a to, ale to naprosto selhalo. Tady je časování těch různých legend, jaksi frekvenční diagram, a tady je ta vlastní erupce. Čili ukázalo se, že ty legendy v zásadě nejsou schopné počítat generace a přidávat další generaci při každém tradování a v zásadě všechno uniformně směřují někam prostě 100 let dozadu, prostě 3 generace dozadu nebo 4 a tím to máme. Takže tolik tedy k orálnímu přenosu. Jinak Novogvinejci samozřejmě těm rostlinám do značné míry věří jako léčivkám a také vidí jako hodnotný jaksi dědictví. Tady je jaksi festival k otevření jedné chráněné oblasti a tady vidíte, jak tedy je hned tam nesena mimo jiné cedule o tom, jak teda léčivky jsou důležitým zdrojem z toho chráněného lesa. No, já teda říkám, že ty léčivky tradičně používané většinou nefungují jinak než placebo, ale to vůbec neznamená, že na Nové Gvineji nemáme vlastně lékárničku k dispozici, akorát o ní zaprvé nevíme a neví o ní ani ty domorodci. Nová Gvinea má momentálně jakožto ostrov 13 634 známých popsaných rostlin, což samozřejmě zdaleka není konečné číslo. A můžeme si být naprosto jistí, že mají obrovské množství velmi zajímavých sloučenin chemických, akorát vlastně o nich nevíme. Mimochodem 20% z těch 13 000 druhů jsou orchideje. A to je zase příklad. V podstatě chemicky využíváme kromě jaksi květinářství, využíváme pouze vanilku, což je orchideje. Takže máme zatím jednu příchuť zmrzliny. Kolik jich dalších dříme na Nové Gvineji? Ty orchideje jsou většinou epifity, čili jsou vysoko v korunách stromů. Tady vidíte naši zahrádku jednotlivých orchidejí, které jsme si přinesli právě z těch korun stromů. A prostě kolik příchutí zmrzlin a nebo dokonce léčivek máme na Nové Gvineji, zatím není známo. No, jinak kromě léčivek, ta rozmanitost rostlinná, která je využívaná člověkem, může mít význam i třeba z hlediska plodin. Tady třeba vidíte, banánovník je na Nové Gvineji původní a byl tam domestikován jako v jedné z oblastí. Tady vidíte morfologickou a tím pádem jistě i genetickou rozmanitost banánů. Což když srovnáte samozřejmě s naším supermarketem, tak je to velký rozdíl.
To je vůbec zajímavá historie, protože možná to není úplně známo. Všechny banány, co najdete kdekoliv v supermarketu, v Americe, v Evropě, v Japonsku, v Austrálii, pocházejí původem z banánovníků, který vypěstoval zahradník 6. vévody z Devonshire, který bydlel v tomto domečku a tam měl tedy zahradník, později tedy uvedený do šlechtického stavu, Sir Joseph Paxton, tady ho máte vyobrazeného, tak ten vypěstoval banánovník ve skleníku tady u tedy sídla jeho svého šéfa a nařízkováním z tohoto jednoho banánovníku vznikly všechny supermarketové banány světa. Jistě jste si všimli, že banány nemají, ty komerční banány nemají semena, takže se právě množí tímto řízkováním. A bylo to proto, že předchozí varieta Gros Michel v zásadě celosvětově zahynula na chorobu houbovou a tím pádem byla nahrazena Cavendishem, který si ten zahradník přivezl nebo mu byl dovezen z Mauricia a tím pádem všechny naše banány pocházejí původně z Mauricia přes tedy sídlo 6. vévody z Devonshire. A pochopitelně, až přijde další houbová nemoc, která totálně zlikviduje odrůdu Cavendish, no tak se Nová Guinea bude hodit. No, tady další příklad toho, jak naprosto neužitečný strom původně může být vlastně opravdu zlato v pralese. To je takzvané gaharu, to je jaksi asijská obsese. Pokud přijdete do buddhistického kláštera nebo chrámu, tak ty voné tyčinky, to je v zásadě pálení gaharu, což je jeden druh stromu, který musí být ale nakažen jednou specifickou houbou. Takhle tedy vypadá gaharu, takhle vypadá na průsesu kmenem. No a zatím teda teď už se zjistilo, jak teda v plantážích ty kmeny infikovat, ale donedávna to nebylo známo, takže jediná možnost, jak získat gaharu, bylo opravdu jít do pralesa a tam ho najít. A což se stalo a to gaharu bylo zlikvidováno v jihovýchodní Asii v zásadě kompletně, takže Nová Guinea byla poslední oblast. No a najednou do těch vesnic přišli asijští obchodníci a začali vesničanům nabízet za naprosto neužitečný strom na jejich poměry obrovské peníze. Takže my jsme, když jsme hledali vhodnou lokalitu pro náš výzkum, tak jsme přistáli s malým letadlem Cessnou tady v Hotmin, ve vesnici Hotmin, poměrně odlehlá oblast, jak vidíte i z té mapy. No a tam jsme zjistili, že vesničani nám řekli, promiňte, jako nemáme nic proti vám, ale ten váš výzkum, vy prostě nás nezaplatíte, protože my tady prostě kácíme gaharu a ta vesnice byla naprosto přeměněná, prostě každý měl elektrický generátor, lidé jezdili, létali cestou do obchodu v provinčním městě a vraceli se zpátky, všechny děti byly na internátech, na školách, prostě v provinčním městě, ty příjmy vesnice vzrostly stonásobně, ale teda bohužel jenom na krátkou dobu, než k haru došlo a než teda ty obchodníci se přesunuli do další vesnice. Takže některé ty jaksi pralesní rostliny opravdu jaksi výnosné být mohou. No a tady to je další způsob výnosu. To je zase vesnice, kde vesničané znali dobře rostliny a proto jsme s nimi dobře spolupracovali a tím pádem jsme tam nakonec postavili jeřáb pro vědce, abychom se dostali do korun stromů a oni teďka jsou zaměstnáni tím jeřábem, jsou z toho nadšení. Tady to je jaksi toto je osvětové centrum u toho jeřábu s malbou místního malíře a ti vedoucí té vesnice jsou natolik nadšení, že prohlásili, že se o jeřá budou starat až do druhého příchodu Krista. A tady vidíte, jak jsme ten jeřáb v té vesnici stavěli. No a nakonec teda ještě bych uvedl příklad toho, jak vlastně ta tradiční použití medicíny, jak tedy může být užitečné, jakožto návod při hledání léčiv farmaceutickými firmami. Během vietnamsko
americké války byl velkým problémem malárie pro armády, jak teda Vietkongu, tak i americké. Takže v roce 67 Ho Chi Minh požádal Čínu, aby teda se pokusila pro jeho armádu vyvinout lék proti malárii. A zhruba tehdy stejně tak vláda Spojených států požádala Walter Reed Army Institute, aby udělali to tež. No, v Americe testovali náhodně, nebo víceméně náhodně 200 000 chemikálií a chemikálie číslo 142 490 byla vyvinutá nakonec v léčivo Lariam, které sice malárii léčilo, ale za velmi nepříjemných vedlejších účinků, kdy lidé, kteří brali Lariam, měli psychózy a měli, a to je zajímavé, velmi specifický příznak, měli velmi násilné sny. To ne, prostě vražd plné amputací končetin a tak dále. Část z nich se z toho zbláznila. Ti, co se zbláznili úplně, ty už neudělali nic, ale ti, co se zbláznili a jenom trochu, tak pak založili takzvanou Lariam Action USA, aby soudili výrobce Lariamu. Zatímco v Číně, Čína otestovala 300 extraktů z tradiční čínské medicíny, rostliny, které se používaly k léčbě horeček, no a objevila artemiter extrahovaný z pelíňku Artemisia annua. To byla rostlinka, která už byla používaná Číňany 1600 let, i když pro zcela odlišné choroby teprve několik století historie byla používaná pro horečky. A vedoucí výzkumu doktorka Tu Juju dostala za tento výsledek Nobelovu cenu a artemiter naprosto převrátil léčbu malárie, díky tomu třeba na Nové Gvineji klesla z třetího důvodu mortality až na 11. Já jsem měl možnost ji znova otestovat před 5 dny, kdy jsem měl naposledy malárii a je to skutečně naprostý zázrak. Tak a teď něco úplně jiného. A jenom pár vhledů do té opravdovské medicíny. Zde bych chtěl říci, že Novogvinejci mají tedy tyto tradiční medicíny, mají také kouzelnictví, ale na rozdíl od neustálého souboje českých léčitelů s českými promovanými doktory, něco takového na Nové Gvineji nevidíme. Novogvinejci velmi pragmaticky oscilují mezi medicínou, jaksi tradiční, mezi magickou medicínou a mezi západní medicínou. A to též ku podivu dělají i lékaři. Prostě pokud lékaři vidí, že vývoj nemoci je beznadějný, že nemají prostě možnost, no tak nemoc prohlásí za tedy magickou a pošlou pacienta jaksi relativně jakousi psychologicky možná lepší kondici umřít teda do vesnice, než aby teda se snažili v nemocnici nějaké zákroky poslední naděje. No, my jsme, už jsem zmínil, vesnici Vanang, tam máme chráněnou oblast, no a díky podpoře ochrany přírody se nám podařilo získat peníze na zdravotní středisko. Tady ho vidíte, jak jsme ho postavili a dodali jsme do něj i zdravotní sestru. No a v podstatě do budoucna to bude jaksi státní zdravotní středisko a tímto způsobem získávají Novogvinejci medicínskou péči. Čili typický Novogvinejec prostě žije desítky až stovky kilometrů od nejbližšího lékaře, ale pokud má štěstí, tak v nějaké vesnici v dosažitelné vzdálenosti je teda vyškolená zdravotní sestra v takovémto středisku. No tak ta naše sestra, nejprve jsme tedy vyléčila vesnici Vanang, no nicméně ukázalo se, že je to vlastně jediné dobře zásobené zdravotní středisko na několika tisících čtverečních kilometrech, takže prostě každý měsíc, co fungovala, se zprávy šířily a vlny dalších a dalších pacientů ze vzdálenějších a vzdálenějších oblastí, kdy prostě nemocní se nesli na nosítkách celé dny pralesem, prostě se přinášeli do toho střediska.
Nakonec doufejme, vláda bude také přispívat medicínsky, ale momentálně ho zásobujeme my, takže před 2 měsíci jsme měli nákupní horečku, kdy jsme nakoupili 14 000 tablet antibiotik. Tady máte pro fajnšmekry, tady máte konkrétní rozpis. A pak samozřejmě další byly antimalarika, další byly antimikotika a tak dále. Takže trošku jaksi praktické medicíny z naší strany. No, a co se týče jaksi lékařů a nemocnic, no tak tady máte statistiku pro Asii, kdy Papua Nová Guinea je zcela s přehledem poslední, kdy má tedy 10 lékařů na 100 000 obyvatel. Česká republika má 3,7 lékaře na 1000 obyvatel, čili v podstatě 37krát více a je na tom stejně jako Austrálie, tedy jedna z největších v tom asijském regionu. Tady vidíte promování lékařů na Univerzitě Papuji Nové Guineji. Problém je v tom, že je tady ten koloniální model, že prostě lékaři jsou výborně školení, ale je jich málo, dostávají vysoké platy a v podstatě zdržují se hlavně převážně v hlavním městě. Takže jaksi podle toho také vypadá ta lékařská péče. No, nicméně na pozitivní stránce, a teď odskakují trošku jinam, Češi staví nemocnici na Nové Guineji, tady vidíte, jak společně diskutujeme nad její stavbou a tady je už výsledek v městě Koroka, v provinčním městě. A zase tady bych chtěl říci, to je trošku ukázka toho, jaký má opravdu význam budovat mezinárodní jaksi sítě vztahů. Ono vlastně my věci jsme zvyklí na opravdu mezinárodní prostě fungování, ale to ku podivu i v biznisu není natolik běžné, jak bychom si mohli myslet. V podstatě to jsou i oficiální studie, že prostě biznis je mnohem méně mezinárodní než věda a často se najímají manažeři přes různé ty národní a známostní sítě s tím, že v zásadě existují dvě velké sítě, anglosaská a čínská. No, a tohle je ukázka jaksi zárodečné sítě české, protože ta firma, která stavěla podlahy a instalace v nemocnici, dostala zakázku proto, že byl vyhlášen konkurs v Evropě v rámci Evropské unie a majitel té firmy byl spolužákem mého doktorského studenta, který strávil rok na Nové Guineji v rámci své doktorské studie. Takže tento spolužák o tom věděl, když viděl konkurs, tak mu zavolal, mám se hlásit na Novou Guineu, samozřejmě můj bývalý student řekl ano, určitě se přihlás, tak se přihlásil, dostal zakázku a Češi staví nemocnici. Tak a uzavřel bych tedy komentáři na COVID. Tohle to jsou naši zaměstnanci, těsně poté, co jsme se nechali oočkovat AstraZenecou a bohužel bych řekl, že Papua Nová Guinea a Česká republika vykazují výraznou konvergenci v řadě ohlasů. Tady vidíte premiéra Papuji Nové Guineje, jak se nechává očkovat. V tomhle tom tedy vedoucí politická reprezentace se chovala stejně. V obou státech podporovala očkování, podporovala rozumné chování. Stejně tak ovšem část opozice to využila jakožto prostě kontroverzní téma. Stejně tak medicínské profese obecně zareagovaly dobře, ale vyskytli se opravdu škodliví, šílení doktoři, kteří mátli veřejnost. A nakonec ty argumenty proti očkování byly stejné, protože pochází ze stejného Facebooku, jak na Nové Guineji, tak v Čechách, bohužel. Že jsme tedy pokusní králíci, což na Nové Guineji tedy tam očkování přišlo jako úplně naposledy, takže už byla miliarda očkování za námi. Samozřejmě mikročipy Bill Gates a profity velkých farmaceutických firem. Dvě věci se lišily.
Na Nové Gvineji je ten náboženský element mnohem, mnohem významnější než v Čechách. A naopak na Nové Gvineji by opravdu nikoho nenapadlo, že by nošení roušky nějakým způsobem bránilo dýchání a omezovalo tělesnou zdatnost. To skutečně je nápad, který na Nové Gvineji, kdo přežije zdejší lékařskou péči, tak je natolik fyzicky zdatný, že něco takového opravdu tedy jaksi na těch Facebookích nefungovalo. No, takže tři věci, které Papua Nová Guinea ohledně covidu má a Česká republika nikoliv. Za prvé, můžete se tady setkat s velmi rozsáhlými, kvalifikovanými, detailními exegezemi Bible, prostě vysvětlováním, ať už tedy pro nebo proti očkování. To prostě na českém Facebooku nevidíte. Za druhé, alespoň jeden velmi prominentní lékař, který nejprve agitoval proti očkování a zmátl plno lidí, veřejně se omluvil a změnil svůj názor. Byl to bývalý ředitel medicínského výzkumného ústavu. Něco podobného v Čechách jsem neslyšel. A za třetí, vládní kampaň propagující očkování je srozumitelná, jednoduchá, výborně graficky zvládnutelná, bohužel tedy málo účinná, ale to už je trochu mimo kontrolu vlády. No, to je v podstatě spojení na mobilní telefony a tím pádem na sociální sítě je nejnovější technický pokrok, který dospěl i do odlehlých vesnic. Dříve než elektřina, dříve než lékařská péče i v té rudimentální podobě, samozřejmě dříve než dopravní obsluha přes silnice. A tím pádem ta novogvinejská společnost je, bych řekl, na tento efekt velmi citlivá a to je možná vysvětlení, proč ty problémy s vakcinací, s přístupem k vakcinaci jsou tak velké, ačkoliv ty klasické dětské vakcinace byly přijímány prakticky ve 100%. Jinak samozřejmě klasická novogvinejská vesnice před mobilním telefonem, lidé sedí hodně okolo ohně a hodně koukají do plamenu. Jo, a nelze si úplně tedy idealizovat to, jak se neustále hovoří zajímavě. Ano, neustále se hovoří, probírají se věci, ale prostě přece jenom jako málo kdo má tu fantazii a znalosti, aby to dokázal dělat jaksi nerepetitivně a zajímavě každou noc po mnoha hodin. Takže zas bych úplně neidealizoval tu situaci před jaksi informačním věkem, ale přece jenom navíc na Nové Gvineji je to stále ještě velmi nerovnoměrné. Tady vidíte populaci jednotlivých provincií a tady vidíte přístup na Facebook. My jsme propagovali na Facebooku přes placené reklamy očkování, jakožto tady místní novogvinejská organizace, čili máme přesně přehled, kdo jaksi byl ta dosažená klientela a tady vidíte to modré, to je hlavní město. Takže zatímco třeba v Praze, Praha je jiná než zbytek země, tak to o Port Moresby jakožto hlavním městě platí ještě několikanásobně víc. Tak, já bych skončil. Tohle je v podstatě jenom ukázka, když jsme u těch nemocí, tak Nová Gvinea měla zcela unikátní nemoc kůru, která byla šířena kanibalismem, byla omezena právě na fore, na jeden kmen, proto byl nápad na australským lékařům. Byla to neurodegenerativní nemoc, která byla skutečná velmi teda zásadní epidemie v době, kdy byli ti lidé první kontaktováni Australany. A ukázalo se, že to je prionová nemoc, která se šíří vlastně tím, že je tam infekční bílkovina, která mutací je špatně složená do třírozměrné struktury a ta třírozměrná struktura je infekční, takže dokáže tedy i u osob, které nemají tu mutaci a které by normálně si své prionové bílkoviny skládaly správně, tak pokud se jim do jejich těla dostane tady ta špatně složená mutovaná bílkovina, tak to špatné skládání se šíří dále a tím pádem tedy ten člověk je nakažen a nakonec tedy umírá. Ta nemoc je ve 100% smrtelná a ta infekčnost se prokázala na očkováním šimpanze a
Ten výzkum vedl Carlton Gajdušek, americký vědec původně slovenského původu, dostal za to Nobelovu cenu. Nicméně, lidé z kmene Fore do dneška nevěří, že existují priony nebo jakýkoliv jiný infekční agens a přičítají tu nemoc magii. Čili z jejich pohledu je to prostě kouzelnictví, které funguje i normálně, řada dalších nemocí je způsobena kouzelnictvím, ale tady se vymklo z nějakého důvodu, prostě vymklo jaksi z normálních regulí a prostě celá ta epidemie byla způsobena kouzelnictvím. To, že nevěří západním lékařům, nakonec západní lékaři po 70 letech bádání stále ještě nedokáží vyléčit jedinou osobu. Takže celkem nelze se úplně divit. A teď se dostáváme na závěr zpátky k mému studentovi Pagimu, který je z toho kmene Fore a toto je jeho babička, která v mládí byla kanibalem a jeho dědeček měl první dvě manželky, zemřeli na kuru a toto je jeho třetí manželka, která přežila. A v podstatě opět bylo to bráno tak, že dědeček byl významný kmenový náčelník, proto byl cílen tedy kouzelníky, ti na něj nemohli, tak aspoň tedy zahubili jeho manželky. No, ta otázka kouzelnictví je jednodneska živá, každá nemoc má teda příčiny jedna kouzelnictví a jedna, která potom, to neznamená, že bakterie neexistují, bakterie se léčí v nemocnici, ale kouzelnictví se musí nějak jaksi potírat ve vesnici, takže když jeho otec zemřel předčasně, pravděpodobně na infarkt, tak to bylo bráno jako opět dílo kouzelnictví, čili jeho maminka v podstatě dostala tedy od zaměstnavatele jeho otce nějaké tedy vdovské prostě důchody, které se použily na rozpoutání, na nákup zbraní, na rozpoutání kmenové války, která vedla k rozštěpení vesnice a dodneška jsou ty vesnice dvě prostě tím, jak tento konflikt měl následky a bylo to v zásadě následkem pravděpodobně infarktu. No, kuru měla analogii v nemoci šílených krav. Tady vidíte průběh v Anglii. Hodně se kolem toho diskutovalo, jestli je britské hovězí zdravé nebo ne, i když tisíce krav ročně umírají na neurodegenerativní chorobu. Já jsem zrovna v té době v Británii byl na postdocu a tady vidíte britského ministra zemědělství, který, aby ukázal svým spoluobčanům, že hovězí je zdravé, tak před televizními kamerami nakrmil svoji dceru hamburgerem hovězím z britského hovězího, což mohlo být poměrně neuvážené, protože jak se ukázalo, tak ten přenos na člověka existoval, akorát s tím, že takzvaná variant Jacobova nemoc, která byla rovněž 100% smrtelná, postihovala hlavně mladé lidi. Naštěstí ale jste museli mít určitou genetickou predispozici, takže zatímco nemoc šílených krav měla tisíce, tohle to jsou případy v tisících, tak ty lidské případy, které následovaly teda se zpožděním, zase tedy inkubační doba, tak to byli jednotlivci. Stejně tak nemoc šílených krav se rozšířila i do Evropy, tady máte evropský pík a následoval teda i evropské případy, ale jsou to opět jednotlivci. Jinak jako díry v mozku měly úplně stejné, jak lidé, tedy tak ty krávy. Takže výsledek tedy celé story je, že chytří kanibalové mozky nejedí, což ale přece jenom zase na Nové Guineji ne všichni dodržují. Toto je historka necelých 10 let stará z vesnice, kterou dobře známe, protože tam děláme výzkum a pronikla tedy i do celosvětového tisku, kdy tedy 29 členů kultu tam zabilo skupinu kouzelníků, snědlo jejich mozky na syrovo a udělali si polévku z jejich penisů. S tím, že my jsme se bavili s těmi vesničanými, proč to teda udělali a v podstatě ty odpovědi byly dvě. Jedna byla, že prostě příliš moc kouzlili a prostě byl to problém.
A druhá odpověď byla, že si za to kouzlení účtovali příliš vysoké peníze. Tak, to je vše. Děkuji za pozornost. Tak já moc děkuji za skvělou a velmi zajímavou přednášku. A pokud máte nějaké otázky, tak je pište do chatu na YouTube. My už tady máme docela dost otázek, tak já vám je asi budu číst. Ano, prosím. Takže první otázka. Dobrý den, chtěl bych se zeptat, jak se učí tak minoritní jazyky, jaké jsou na Papui Nové Gvineji anglicky, když některé jazyky nemají ani psanou podobu, jak jste zmínil. Ano, ty jazyky, v podstatě každý Novogvinejec momentálně hovoří pidgin angličtinou, čili ten lingvista přijde do vesnice a ty vesničani fungují jako informátoři, takže ti mu vlastně překládají, ti jsou bilingvinní a ti mu ten jazyk překládají. Řada těch jazyků je nesmírně obtížných, protože se naprosto liší od indoevropských a tím pádem mají často i velmi bizarní gramatickou strukturu a i jaksi sloh, jakým se píše, je odlišný. Takže prostě není to jednoduché a navíc teda těch lingvistů je zase málo. Podobně jako je málo taxonomů v biologii na popisování druhů, tak stejně tak je velmi málo lingvistů, takže naprostá většina těch novogvinejských jazyků nemá psanou gramatiku, slovníky, tezaury, nemá prakticky nic. Děkuji. Do jaké míry jsou Papuánci smíření s tím, že jsou předmětem vědeckého bádání? Nemají s tímto problém? A do jaké míry tohle musíte maskovat studiem něčeho jiného, například ptáků? No tak já bych řekl, že to je oboustranný, že on ten vědec je zase taky předmětem bádání ze strany Papuánců, že prostě ta interakce je často velmi pozitivní pro obě strany, protože se obě baví stejným způsobem. Prostě jako ty naše ekologické výzkumy jsou pro vesničana natolik bizarní, že až jsou zajímavé, jo? Takže to též platí i pro ty výzkumy jazykové nebo pro ty výzkumy antropologické. Prostě to, co dělá ten antropolog, jako je pro ty Novogvinejce stejným zdrojem jaksi zábavy a poučení, jako oni jsou pro to antropologa. Takže tady není vůbec žádný problém. Nicméně ta antropologie zase se příliš neujala, že my jako biologové trénujeme řadu studentů na biologii a oni potom dělají biologii, ti nejlepší z nich dělají zcela jaksi na úrovni a stylem nerozpoznatelným od jiných mezinárodních vědců. Podobní antropologové na Nové Gvineji jsou velmi vzácní, že moje vize je taková, že by naopak k nám do Čech měli začít přijíždět novogvinejští antropologové, že jo, a dojít prostě na třeboňskou vesnici a tam prostě si dělat disertaci na zvicích vesničanů z Třeboně. To by byla jaksi moje vize a bohužel jako k té je stále ještě daleko. Děkuji. Další dotaz. Je možné, aby na Papui Nové Gvineji bylo etnikum, které se dosud nesetkalo s moderní civilizací? Řekl bych, že ne. V podstatě asi poslední případy prvního kontaktu byly někdy v 70. letech, 1970 až 80. Totiž takhle, to je tak, že ty novogvinejské společnosti se ukázaly velmi zvědavé a velmi chtivé kontaktů. Jo, to je možná trošku, my známe často z médií takové ty amazonské kmeny, které jsou jaksi, které chtějí být nechány sami sobě, to je na Papui prakticky neznámá pozice. Už od prvního kontaktu
ty první kontakty na pobřeží jsou dávné, ale celé vnitrozemí bylo kontaktováno poprvé v roce 1930 až 50. To byly desítky kmenů a ty kontakty proběhly jaksi s oboustranným nadšením to, jak si vyzkoumat, co teda ta druhá strana dělá a co je. Takže to založení Papuánců je v tomhletom velmi nápadně extrovertní. Takže tím pádem je velmi těžké zůstat izolován, když sám nechcete. Děkuji. Další otázka. Když cestujete po Papuji Nové Guineji, berete antimalarika? Neberu. Já poznám, když mám malárii, tak já to okamžitě poznám a okamžitě se začnu léčit. To je v podstatě lepší případ pro dlouhodobé pobyty. Ale pokud jedu na krátký výlet třeba do Afriky, tak ano, tak beru antimalarika. Je to otázka dlouhodobého pobytu. Ty antimalarika nemají dobré účinky při dlouhodobém používání. Děkuji. Další dotaz. Jaký je trend odlesňování ostrova? Jaké jsou jeho základní příčiny? Tak trend je bohužel zrychlující se. Ta Nová Guinea byla taková poslední oblast v době, kdy se rychle odlesňovalo Borneo, tak Nová Guinea byla ještě na pokoji, nechána na pokoji. Momentálně tedy to odlesňování není katastrofální, protože to je většinou výběrová těžba, takže ten les není zcela zlikvidován. A momentálně hlavním problémem nebo hlavním faktorem je právě těžba dřeva. Což už je poměrně neobvyklé, protože naprostá většina tropického odlesňování v jiných zemích se děje totálním vykácením lesa a jeho přeměnou na zemědělskou půdu. Například Malajzie, Indonésie, to je hlavně teda palma olejná. A to na Nové Guineji do jisté míry nastane také, ale tady je kmenové vlastnictví půdy, které nepřeje velkým zemědělským projektům, protože není možné scelit půdu do velkých celků, protože každý kousek patří někomu jinému a na ničem se nedohodnou. Takže to vlastně působí trochu jako ochranářsky, ale ta budoucnost je taková, že v podstatě se hraje o to, jestli ta země si zachová jaksi rozumnou rovnováhu zdravé krajiny s částí tropických lesů a částí přeměněnou krajinou. Rozhodně to nezůstane být tou divočinou, kterou stále ještě do značné míry je. Děkuji. Jsou na Papui Nové Guineji vysloveně nebezpečná místa, kdy některá etnika vysloveně nevyhledávají kontakt s moderní civilizací? Tak jak už jsem říkal, ta etnika ten kontakt vyhledávají, ale to neznamená, že by nebyla nebezpečná. V podstatě to kmenové zřízení vede k vyšší úrovni násilí. Prostě ty kmeny tradičně mezi sebou bojovaly a teď v době politické korektnosti to někteří antropologové a některé nevládky nechtějí slyšet a je kolem toho zcela umělá kontroverze, ale prostě ta úroveň násilí na Nové Guineji je, já nevím, ony ty statistiky vlastně nejsou, ale já bych řekl, že já nevím, 100x větší než v Čechách, 300x větší, prostě je to někde zcela jinde. Jo? My jsme zrovna teď, že jo, instalovali do automobilů za poměrně značný peníz systém, kde řidič zmáčkne tlačítko, automobilu se nevratně deaktivuje motor, nevratně ve smyslu, dokud nemáte startovací kód, a k automobilu, jehož poloha je známá, vyrazí ozbrojená ochranka, takže už jenom to, že si platíme takovouhle službu, trochu naznačuje, že
ta úroveň násilí tam větší a je to v podstatě jaksi extenze toho tradičního násilí do moderní doby. Takže v podstatě je to do jisté míry, jsou to kmenové války, je to běžná kriminalita, je to trošku nastavení psychologické té společnosti. Děkuji. Já bych si možná dovolil se v tomto případě ještě doptat, co Port Moresby? Často se říká, že to je nejnebezpečnější hlavní město na světě, tak je to pravda? Tak ono se to trochu přehání a také bych řekl, že z tohohle hlediska nejlepší léta Port Moresby už má za sebou. V podstatě Port Moresby naopak tedy se zlepšilo proti minulosti. Ta doba, kdy automobily byly přepadány hned na cestě z letiště, takže v podstatě cizinci byli okradeni ještě než se dostali z letiště ven, tak ta už je pryč. Ale samozřejmě je to trošku jiný svět. Mně hlavně na tom vadí to, že jakmile se setmí, tak všechna města, nejenom Port Moresby, prostě zavřou. Jo? Takže lidi nechodí po ulicích, nejezdí hromadná doprava, prostě občas projede nějaké taxi mezi dvěma hotely, které mají otevřenou restauraci, ale jako tím je ten život. To Port Moresby má špatnou reputaci, hlavně proto, že je v něm nuda a nuda je v něm právě proto, že není bezpečné. Takže to takovým jaksi nepřímým vlivem. Ta bezpečnost skutečně, my si to v Čechách neuvědomujeme, ale obrovská část novogvinejské ekonomiky je utrácená na to, že cokoliv se vybuduje, se musí už navždycky hlídat. Jo, prostě každý dům má ochranku. Jo, naše stanice má samozřejmě ochranku, že každý hotel má ochranku, každá továrna, autobusy jezdí v konvojích, aby nebyly jednotlivé přepadeny, prostě můžu pokračovat dál a dál. Jo, je to v podstatě obrovský obtěžující a drahý faktor, který v zásadě vede jenom k tomu, že ten život funguje tak jako v Čechách, akorát mnohem jaksi za vyšších nákladů, jak tedy časových, finančních, i teda nakonec zdravotních a nikam to nevede, ale prostě hold ta společnost těžko převychovat. Děkuji. Jaké je profesní a národnostní složení vašeho týmu na Papui Nové Guineji? Kolik máte domorodců a kolik z nich se dostane do Českých Budějovic? No tak tady vlastně ta celá stanice, zaměstnanci jsou všechno domorodci, s tím, že vědci sem jezdí návštěvy několika týdenní až měsíční a potom tady je velká výměna zejména doktorských studentů, které sem posíláme na půl roku až rok a ti tady spolupracují s našimi zaměstnanci a ty zaměstnanci, těch je asi 50, když jsme u těch jazyků, tak je to asi 20 různých jazyků a jsou to částečně vystudovaní biologové, kteří také u nás buď to teda dělají postgraduální studia na jedné z papuánských univerzit a jsou u nás, nebo tedy pracují už jako zaměstnanci. A částečně jsou to lidé najmutí z vesnic, obzvlášť talentovaní, kteří potom jsou vlastně vyškoleni zejména v taxonomii, prostě poznají rostliny, poznají ptactvo. To je zase situace, kdy vlastně z těch univerzitně vystudovaných biologů nikdo nezná rostliny, že? Nikdo nepozná ptáky. Tomu jsou přece jenom stále ještě lidé z těch vesnic. My prostě potřebujeme pracovníky, kteří identifikují stovky různých druhů stromů, kteří poznají po hlasu desítky různých ptáků a
to jsou všechno, to je všechno kombinace talentovaných lidí z vesnice a našeho tréninku. Zatímco ty univerzitní biologové, ty prostě dělají ty reporty a zprávy a komputerizovaná data a tak dále. Čili tady určitá dělba práce. Děkuji. Jo, ještě k těm Budějovicím. Máme program návštěv do Budějovic, aby to bylo oboustranné, aby to nebylo jednostranný. A navíc máme teda program, jak jsem již zmínil, těch postgraduálních, jak magisterských, tak doktorských studií. V podstatě české výzkumné projekty školí zhruba 50% postgraduálních biologů celé země. Děkuji. Co říkají Novogvinejci na češtinu? Tak v podstatě na ní neříkají nic, protože ji nerozumí, a tím myslím teda i po té stránce gramatické, že to je to též jako vlastně já taky nemám komentář k těm domorodým jazykům, protože to by člověk musel opravdu nastudovat, jako jakou mají strukturu a tak dále, aby mohl mít nějaký komentář, ale jako pro ně je to celkem logické, že máme vlastní jazyk. Co je jim divné teda je, že v něm probíhá i výuka. Představa, že teda i univerzitní studenti prostě se vzdělávají ve svém rodném jazyce, ta je pro ně poněkud bizarní. Děkuji. Když byla zkoumána ústní tradice, schopnost předat vědomosti o účinných lécích, bylo bráno v úvahu, že může být jiné paradigma, léčivé látky jsou doporučovány dle individua, nikoli dle všeobecných diagnóz, to je dvěma lidem může být na to též úmyslně předepsáno něco jiného. Tak to je sice teoreticky pravda, tam je taky ještě opačný problém, a to je, že jednotlivé individuální léčivky mohou mít velmi výrazně odlišný obsah té účinné látky, i když je to stejný druh rostliny, takže tam zase i tohleta jako, je tam určitá nejistota ze strany pacienta, ale taky nejistota ze strany té léčivky, ale obecně já bych byl velmi skeptický, že toto je ten efekt. Tam je skutečně obrovský efekt placebo. Jo, tam prostě ten léčitel, bych řekl, má velký vliv, ale to samozřejmě je dobré pro pacienta, ale špatné pro rozvoj toho systému, protože ani ten léčitel potom nepozná vlastně, co je díky tomu, že je sám charismatický, a co je díky tomu, že léčivka léčí. Děkuji. Jsou v současnosti ještě misijně nedotčená území, a jak přijímají tento fenomén nepoznamenané vesnice? Tak jako misijně, tam ano, tam byly původně cizí misie, a tomu taky odpovídá směs vesnic křesťanských církví, jsou tam anglikáni, luteráni, katolíci, také v různých oblastech podle historie. Nicméně ta misijní činnost potom byla nadšeně převzata i domorodými pastory. Takže značná část vesnic třeba byla poprvé kontaktována církví už tedy Novogvinejci, nikoliv cizími misionáři. A ta Nová Gvina je nábožensky nesmírně rozmanitá v rámci teda křesťanské církve. Nejenom, že v jedné vesnici může být několik denominací, každá má vlastní kostel, ale ty církve jsou velmi živé, jsou tam i různé minoritní církve, různé proudy a také různé intenzity církevního života, od takového jaksi až skoro českého, bych řekl, který je teda poměrně vzácný, ale existuje, jaksi relaxovaného přes jaksi trošku intenzivnější, až po velmi, jaksi, až tak bych, jaksi společenstva, která nežijí téměř ničím jiným, jsou velmi semknutá, velmi spolu prostě prožívají ten církevní život, a
Nicméně takový stav je energeticky hrozně náročný, prostě když každý den je kostel a o ničem jiném se nelze mluvit, čili ten cyklus tohoto toho vzplanutí církevního a mobilizace a potom zase ochladnutí, ten trvá typicky tak 5 až 10 let. Jo, prostě ta energie pak se jaksi stráví a nemůžete být jaksi v náboženské extázi příliš dlouho jakožto společenství. Děkuji. Mají Papuánci stále nějaké tradiční recepty na pokrmy z lidí, které třeba vaří dnes z vepřového, a nemyslím tím zrovna penisovou polévku? Tak tam... No takhle. Tam jde samozřejmě ty recepty, tam jde i o určité jaksi rituální složky, například ta zmíněná nemoc kuru, ta se šířila hlavně nebo téměř výhradně mezi ženami, právě proto, že ty mozky, které byly infikované, tradičně jedly hlavně ženy. Takže tam jsou i tyhle ty jaksi kulturní, že, kterou část těla jí, který člověk ve vztahu k zemřelému, pokud to je kanibalismus, tedy zemřelých pozůstalými. Čili tam ještě je ta rituální složka. Jinak ty recepty, znám jednu kapradinu na Vysočině, která se používá do jídla a která se používala i jako prostě nasekala se kapradina a potom se v bambusových stoncích v bambusových stoncích vlastně dusilo lidské maso právě s tou kapradinou. Děkuji. Je zájem mezi Papuánci učit se jazyky jiných kmenů? No, v podstatě ano. Značná část z nich hovoří lépe či hůře více než jedním jazykem. Ono je to také dáno tím, že často mezi sousedy jsou výměny partnerů. To byla jaksi tradice. Momentálně, jak už jsem zmínil, existuje mnohem intenzivnější míchání, které někdy vede k tomu, že se nenaučí nikdo nic, no ale někdy přece jenom vede k tomu, že třeba ten partner se naučí jazyk svého partnera. Takže obecně bych řekl, že se učí sousední nebo i nesousední jazyky více, než teda se třeba Češi učí jazyky našich sousedů. Děkuji. Zažil jste nějaké vyloženě nebezpečné situace, když šlo o život? No tak občas se něco přihodí, ale měli jsme jedno přepadení stanice, už je delší dobu, od té doby jsme přece jenom jako měli zlepšeně bezpečnostní systém. Potom nějaké problémy na silnicích, ale nebylo to nikdy tak extrémní, aby, že ono jde o život. To je trošku vágní koncept, jo, prostě samozřejmě otázka, jaká je pravděpodobnost přežití, že jo, tak jako pokud bereme pravděpodobnost přežití 90%, tak ještě o nic nejde, že jo, ale takže řekl bych, že ale v podstatě ne. Děkuji. Který popkulturní fenomén je mezi Papuánci nejrozšířenější? Popkulturní fenomén. Tak já bych řekl, tady je docela živá hudební scéna obecně, kdy řada jaksi vlivů je rychle přebírána, takže například i takové věci jako rapování, což bylo
naprosto, jak si bych řekl, původně cizí, že tady ty původní domácí skupiny byly spíš tak, jak si popově laděné, tak najednou vlastně, najednou je tady určitá tendence to zkoušet. Řekl bych, že co se týče jako řada vlivů má omezený dopad do vesnic, protože prostě ty informační kanály jaksi příliš nefungují. Řekl bych, že co se jako rychle šíří, jsou ty různé hudební vlivy. Děkuji. Od papuánských polopravd uplynulo už hodně doby. Chystáte nějakou další knihu? No, nikoli v tohoto typu. O něčem uvažuji, ale mělo by to být trošku biologičtější. Byla by tam zase ta zkušenost Nové Gvineji a ty přesahy trošku do kultury a tak, ale tentokrát bych se trochu víc soustředil na tu jaksi biologickou podstatu, kterou tady děláme. Ale to jsou všechno zatím poměrně vágní plány. Děkuji. Jaký je genetický profil obyvatelstva Papuy Nové Gvineji? Byl ostrov osídlen jednorázově a pak se jazyky rozrůznily. Jaký je podíl denisovanského genomu? Ano, v podstatě naprostá většina populace jsou potomci jednorázového osídlení, které bylo velmi časné. Je to 60 tisíc let staré. Byla to vlna, je to vlastně první dokumentovaný příklad, kdy museli lidé překročit moře, jinak to nešlo, protože tam je valasová linie, což se teda opicím nepodařilo, proto placentálové nebo dalším placentálům, takže proto Nová Guinea má společně s Austrálií vačnatou faunu. Takže byla to vlna, jak teda australští aboriginci, tak novoginejci před 60 tisíci lety. Potom ještě následovala mnohem jaksi more recentní vlna polynéská, která trochu jaksi štrejchla severní pobřeží Nové Gvineji, takže některé populace a některé jazyky jsou tedy výsledkem té polynéské vlny, která potom pokračovala skutečně do Polynézie. Ale naprostá většina populací je starého osídlení a ty populace jsou geneticky velmi rozrůzněné. Prostě na to vyšla nedávno studie, která ukázala, že třeba rozdíly mezi populacemi v nížině a v horách jsou zhruba na úrovni rozdílů mezi genetických rozdílů mezi Británií a Indií. A co se týče populací, které spolu sousedí, tak 100 kilometrů na Nové Gvineji odpovídá zhruba genetickým rozdílům mezi Portugalci a Skandinávci. Takže jsou tam úžasné rozdíly. Teď se to začíná všechno míchat samozřejmě, ale to rozrůznění bylo opravdu velmi, velmi zásadní. A denisované Novogvinejci až do nedávna se říkalo, že mají největší zastoupení denisovanské DNA ze všech populací, které byly studovány. Teď vyšel článek, že teda totéž staré osídlení Filipín. Takže celá ta oblast má prostě denisovanský element. Děkuji. Četla jsem vaše vyprávění o tom, jak jste stavěli ten jeřáb. Bylo to velmi zábavné. Předpokládám, že se tato událost zapíše do papuánských pověstí. Splnil jeřáb vaše očekávání, co se týče výzkumu? Ano, jeřáb pracuje každý den, takže výzkum na něm skutečně běží. A ano, musím říct, že i z mého hlediska z těch dobrodružství novogvinejských stavba jeřábu skutečně se vymyká. A myslím si, že i pro moje papuánské kolegy, kteří už na té naší stanici tady zažili lecos, tak i pro ně teda stavba jeřábu byla skutečně jaksi nad zcela jaksi nová úroveň a celá teda oblast Madangu tenkrát byla velmi jaksi vzrušená a jak jsem jim nejspíš psal v tom článku, tak prostě
byla zrušena školní výuka, aby se mohly celé školy srotit na okolních hřebenech a sledovat stavbu jeřábu a vůbec tedy to byla jaksi mimořádná událost téměř národního významu, ano. Děkuji. Na Nové Gvineji byl ve 40. letech i horolezec Heinrich Harrer a napsal o tom knihu. V té době údajně ve vesnici většině mužů chyběly některé prsty na znamení smutku. Ano, to řekl bych, že to je zvyk hlavně na Vysočině a hlavně ženy. A možná, že teda v minulosti to byli i muži, ale momentálně je to stále ještě u starších žen vidět, že vlastně při zesnutí někoho blízkého, tak ano, na znamení smutku si useknou jeden článek jednoho prstu. Takže to skutečně tak fungovalo. Děkuji. Učíte se nějaký papuánský jazyk, nebo jste schopen se domluvit na nějakém s nějakým papuánským jazykem ve zjednodušené formě, nebo to vše necháváte na angličtině? Tak já mluvím plynně pidžin angličtinou, což není jenom jako zjednodušená angličtina, ale je to vlastně svébytný jazyk, ale velmi podobný. Něco jako čeština, slovenština, tak podobně angličtina pidžin. Ta je nutná na komunikaci s vesničany, protože ti třeba angličtině rozumí, ale aktivně by ji nemluvili. Nicméně učit se domorodý jazyk při té obrovské rozmanitosti opravdu k tomu musí být vážný důvod. Momentálně bych řekl, to jsou pouze lingvisté a misionáři a antropologové. To jsou jediné skupiny, které se učí domorodý jazyk. Z praktického hlediska to skutečně nemá význam, pokud nechcete zrovna studovat ten jazyk anebo teda jeho kulturu. Děkuji. Je indonéská Papua hodně odlišná od Papuy Nové Gvineji? Kulturně nikoliv. Je to vlastně pokračování, čili to původní obyvatelstvo, to je jedna kulturní oblast. Bohužel ta situace je hodně odlišná tím, že to je v zásadě kolonizovaná země, že v podstatě Jáva, ono se to moc neříká, ale Jáva je v podstatě poslední koloniální velmoc, která kolonizovala ostatní části Indonésie. To se nakonec ukázalo při osvobozování východního Timoru a ta část Nové Gvineje, ta je skutečně obsazená a tím pádem její politická a kulturní budoucnost je velmi, velmi nejasná, protože už jak si to indonéské nebo malajské obyvatelstvo začíná převažovat, čili zatímco Papua Nová Guinea má sice ne jednotlivé jazyky, ale ten celkový životní styl zajištěn jakožto dominantní, tak to vůbec není pravda, co se týče té indonéské části. Takže je to bohužel jako velmi nešťastná historie, která jak si měla dopadnout jinak. Původně teda Holanděni se snažili etablovat západní část ostrova jako vlastně nezávislou, podobně jako Papua Nová Guinea. Papua Nová Guinea má mimochodem překvapivě fungující demokracii. Je tady problém s korupcí, je tady problém prostě s chaosem, špatné vládní služby, včetně těch medicínských, ale je to docela jako otevřená demokracie se svobodou slova, dobrým tiskem a to je z tohohle hlediska je poměrně záznou výjimkou v rámci postkoloniálních zemí, o které se příliš nepíše. V takové té oficiální klasifikaci demokracií je ve stejné kategorii jaksi flawed democracy, čili jaksi nedokonalá demokracie je ve stejné kategorii jako Česká republika. Děkuji.
Tohle byla zatím poslední otázka, takže já ještě možná na chvíli nechám prostor, jestli někdo nemá ještě něco důležitého. Když tak napište do chatu, já mezi tím ještě zopakuji pozvánku na příští přednášku, která se bude konat v úterý od 17 hodin. Bude tady s námi David Švorancer, kterého si můžete pamatovat z jedné z posledních přednášek, které byly naživo v začátkem loňského roku. A budeme si povídat o tom, k čemu se může hodit kapalné helium. Tak. A vidím, že další otázky tady už zjevně asi nejsou. Ostatně jsme tady už téměř 2 hodiny. Takže já si myslím, že to můžeme ukončit vzhledem k tomu, že jste se kvůli nám tak obětoval, že v noci vašeho času pro nás přednášíte, tak vás nebudeme už dále zdržovat. Já tady ještě jednou moc děkuji za velmi pěknou přednášku i podnětnou diskuzi. Děkuji za pozvání, bylo mi potěšením. Jsem rád, že internetové spojení vydrželo, takže vidím, že těch 30 tisíc korun měsíčně za internet neplatíme nadarmo. To, že to je tady v noci, blíží se 2. hodina, ne, už 3. vlastně, už je 3 hodiny v noci, to je vlastně výhoda. Já zjišťuju, že ten provoz, kdy má člověk celý den volno a potom teda v noci dělá s Evropou své výuky a další akce, je docela příjemný. Takže jak je v Evropě neustále diskuze o letním čase hodina, tak bych řekl, že letní čas 8 hodin posun by byl mnohem, mnohem relevantnější. Děkuji. A takže, milí diváci, děkuji, že jste tady dneska s námi byli. Uvidíme se tady na přednášce v úterý a s vámi doufejme třeba někdy zase naživo. Děkuji. Děkuju.